leží z kostěných stánků těl svých vyvrácení. Žalostné nedopalky požárů sírných a tráva roste kolem nich, oddělujíc majestát dokonání slavného od řinčení prázdna. Prstíčkem něhy nedohrabeš se dne jejich, špendlíčkem lítosti nedokopeš se tam naskrz. A přece sousedy blízké máš v nich, v světě zpustošeném, a skrze střípek malý, i trosky veliké ti zvěstují, hledejte, co je tichého, hledejte, co je spravedlivého. Oni jak nikdo znají, co to znamená, když oheň horlivosti boží zžírá zem. Křičí kámen zdiva, trám vazby odpovídá mu. Oni, jak sí mě nejtěžší řešetem trýzně, dopadli na dno brást, kde klíčí mýty a strmé stavby stébel nesou zpěv. Mrtví vojáci, Jan Skácel, našli je daleko a přece blízko dědiny. Vzpomínka vedle úzkosti tam s nimi spočinula. O země byli tví. A vůně leželi tam ve kvítí, jak ženy v šatech. Jak ženy v zrezivělých šatech. A přišel zase déšť a podal mrtvým vodu skrze květiny. Vážené dámy, vážení pánové, milí občané a přátelé Velkého Meziříčí. Stejně jako v letech minulých, připomínáme si i letos konec druhé světové války a vítězství nad hitlerovským Německem. Je mojí milou povinností přivítat vás jménem města Velké Meziříčí v místech, kde odpočívají naši předkové, stateční lidé, kteří v době, kdy mír byl na dohled, padli pod popravčí palbou zfanatizovaných nacistů. A také ti, které v květnu 1945 zasáhla zbloudilá kulka nebo sovětské bomby určené prchajícím německým jednotkám. Dámy a pánové, říká se, že teror, násilí a útlak postihují především lidi nejaktivnější. Po zániku zbytku Československé republiky v březnu 1939 byla rozehrána ďábelská partie o bytí a nebytí českého národa. Brzy po příchodu zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha bylo vyhlášeno stanné právo a začal boj proti veškeré české samostatnosti. Před popravčími četami nastali jen čeští generálové a důstojníci, ale všichni vlastenci a demokraté bez rozdílu svého původu a profese. Národ se však nedal zastrašit. Lidé ladili večer co večer své rozhlasové přijímače, aby se v hluku německých rušiček dověděli, že na všech světových frontách boje proti fašismu bojují českoslovenští vojáci po boku svých spojenců proti hitlerovské koalici pod heslem Svobodné Československo ve svobodné Evropě. Rovnocenou a neméně významnou složkou druhého odboje byl odboj domácí, dokazující od prvého dne existence takzvaného protektorátu, že československý lid se nikdy nesmíří s okupací. Dámy a pánové, hodně lze odpustit, nic však nelze zapomenout. Neboť jak praví klasická moudrost, ti, kdo ignorují dějiny, jsou odsouzeni k tomu, aby je prožili znovu. A proto nezapomínejme na hrůzy druhé světové války a nezapomínejme ani na její oběti. Čest jejich památce. Prosím paní Jitku Rousovou k jejímu projevu. Dám pozdrav do nebe všem, kteří jakýmkoliv způsobem vstoupili do našich životů. Těm, kteří otevřeli svoje srdce pro nás všechny a darovali nám něco krásného ze sebe.
proto jejich odchod na druhý břeh tak velmi bolí. Ale zůstaly nám vzpomínky a v našich srdcích budou mít navždy místo. Chtěla bych poděkovat všem, kdo pečují o paměť národa, ať péči o pietní místa, organizaci vzpomínkových akcí i zaznamenávaním příběhu ze života našich předků.